Ve středu 27. a ve čtvrtek 28. května bylo Ústí nad Orlicí dějištěm republikového finále žáků druhých stupňů základních škol a odpovídajících ročníků gymnázií v minifotbalu. Sešli se tady nejlepší mančafty z celé republiky, kteří sem postoupili přes okrsková, okresní, krajská a přes kvalifikaci, takže tady skutečně uvidíme výkvět, fotbalový výkvět těch chlapců kolem 15-letých. Také tady hraje i družstvo Základní školy bratří Čapků v Ústí nad Orlicí, což je také pořádající škola. Sportovní liga základních škol o pohár ministra školství, v rámci které se mistrovství hrálo, je soutěž v 6 vybraných sportovních odvětvích. Jejimi pořadateli jsou Asociace školních sportovních klubů České republiky, Česká unie sportu a Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy. O pohár ministra se soutěží v 6 druzích sportů. V atletice, basketbalu, florbalu, házené, volejbalu a minifotbalu. Do Ústí nad Orlicí postoupili týmy z Teplic, Plzně, Náchoda, Brna a Kroměříže. První den mistrovství, tedy středa, patřila slavnostnímu zahájení a dvojutkáním ve skupinách. Večer následoval doprovodný program v podobě návštěvy a prohlídky spolupořádající základní školy bratří Čapků. Zástupce týmů a organizátorů pak na neformálním setkání přivítal starosta města Petr Hájek v Hernichově vile. Jsme moc rádi, že město Ústí nad Orlicí se stalo hostitelským městem republikového finále minikopané. Samozřejmě si vážíme toho, že se tato akce u nás uskutečnila a věříme tomu, že se akce i v následujících letech může někde opakovat. Ústí nad Orlicí je sportovním městem, hrajou se tady různé sporty a jsme za to moc rádi a samozřejmě se snažíme je podporovat. Čtvrtek 28. května byl dnem, kdy se hrály semifinálové zápasy a samotné finále. Výbornou atmosféru na hřišti podpořili také žáci naší školy, kteří přišli povzbudit všechny hráče. Vítězem republikového finále v minifotbalu se stalo družstvo 33. základní školy Plzeň, které porazilo družstvo základní školy Měšťanská Brno Tuřany 3-2. Třetí místo obhájila základní škola Náchod Plhov před základní školou Slovan Kroměříž 3-0, a v utkání o páté místo zvítězila základní škola Edisonova Teplice nad domácí základní školou bratří Čapků 2-0. Zakončením celého mistrovství bylo slavnostní vyhlášení výsledků a předání cen. Toho se účastnili nejen zástupci všech pořádajících organizací, ale také české fotbalové legendy Pavel Kuka a Ladislav Škorpil. Já děkuji hrozně moc městu Ústí nad Orlicí, které nám pomáhalo při těchto akcích, a samozřejmě potom i všem, kteří organizačnímu výboru, kteří vlastně celý rok jsme připravovali a myslím si, že snad i zdařilou akci.